Nazdar, nazdar, nazdar. Zdarec, ranec, sranec, já vás zdravím, je to Český Vidlák. A vítejte u dnešní předpovědi dnešního zápasu domácích Pardubic, našich kluků proti hostujícímu Liberci. V minulém videu se šířil tady dotaz od jednoho fanouška, který říkal, že prostě jednalo se o tu věc, že jsem urážel cizí týmy. Prosím vás, tady to urážení, co já dělám, nemyslím v žádném případě vážně. Souvisí to pouze se zábavou. Je to můj styl humoru, ale rozumím, že se to někomu nemusí líbit a proto jsem říkal, že ty svoje urážky budu trošku krotit, jo? Protože přeci jenom jsem člověk, nejsem žádný hovado nebo nějaký zvíře. A i tady je Lenz, vidíte, já osobně proti tomuhle hráči v reálu absolutně vůbec nic nemám. A je to čistě jenom pro zábavu prostě, ale rozumím, že někomu se to fakt nelíbí a může to brát jako útočně, když je fanoušek, takže jsem se rozhodl, že nebudu tak agresivní a pokud ano, pokud náhodou budu, tak to prosím vás berte opravdu jako srandu. Nemyslím to v žádném případě ve zlém, vůbec nemyslím, aby se někomu z těchto hráčů vůbec něco stalo, v žádném případě. Je to pouze čistě forma zábavy, ale jak říkám, budu to trošku krotit. A Kytu Maroš, Birner. Hudáček, a tady byla. Dostal do čapy. Hudáček. Dívej se na to. Jak hudá. Jak krocan. Dívej se na to, už střílí. Látal. Jede dobře, Kratochvíl si zkracuje chvíli útokem. Vypálí. A to nebyla vůbec špatná střela, ale to už šla mimo. Aj, no, tak tomu se nešlo zabránit. Tomu už nešlo zabránit, bohužel. Jaroslav Pavlíček, díky, Jardo, za info. Zdravím tě. Chrtek. To je krtek. Chrtek, to je pes, dostihový pes. Kaceto, pokrývá kotouč. Oh, pěkná střela, těsně vedle to prosvištělo golmana. Těsně vedle golmana to prosvištělo, pojďme ještě, hoši. Zvedni mu tu hůl. Hej, Pavlovič. To se nevydařilo Pardubicím. A máme tu první faul. Dneska už Dynamo musí vyhrát. Přesně Jardo. Dneska už Dynamo musí vyhrát. Jdeme na to. I v analýze. Pěkná přihrávka. Matis. A gól! Pardubice krásně zvyšují stav utkání na 1-0. Nádherný gól. Ještě jednou se pojďme podívat. Ondřej Matis. Nádhera. Asistence Robert Kouřal. Tak to bylo nádherné. Tak jestli tohle bude vítězný, tak hodím livestream. Ne livestream, ale jako premiéru. Tak to byl krásný gól. Na pravé křídlo z centru Kousal poslal a krásně zavěsil Matis k pravé tyči z našeho pohledu. Tak, Pardubice se dostali do vedení, ale Liberec si to samozřejmě nenechá líbit. Vlach, to je tažný kůň, Vlach. Kousal, tam má problémy. Bílými tygry. Aj, to jsou krysáci. Drží a nepustí a rozhodčí si to nevšímá. To je tak, to je hlavní krysa, rozhodčí. To je krysák všech krysáků. A tam byla rana, až mu upadla helma.
Jirka, Dynamák, Pardubák, zdravím. Lukine, zdravím tě. Titáne, zdravím tě. Ano, dneska by měl být stream. Dneska by měl být stream Pardubice proti Liberci. Budu to komentovat, pokud bude možné. Takže se dneska musíme připravit. A už je tu zas ten narkoman Snoop Dogg. A ty vole, tyčka, ne? To nebyla tyčka, to byla... Já z toho nemůžu, to byla brutální šance. Ale kousal se teď dostal. Jej. Ajajaj, to je škoda. Voráček. A střela. Golman pokryl. A Lenz dostal po čuní. Nic proti samozřejmě, jo, dostal ale potla mě. Voráček. Hezky jde dopředu. Maroš, pozor na to. Pozor, to bude trestné střílení, to je průser. Díky, Titáne. Už je vás víc, koukám, co streamují zápasy Dynama. Jirka Dynama, ty streamuješ zápasy Dynama, tak to si tě musím zčeknout. Aha. Počkej, já ti dám friend request. Je to gol nebo ne? O, Kacet to vychytal pěkně. A máme tu další hazování. Pardubice vítězí a jdou dopředu. Oh, shit. Látal. Tak to byla pěkná šance. Tam byl zahákovaný. Škoda. Pozor na to. Pozor. Pěkně teď práce. Ej, to byl špatný pás. Streamuji na Facebooku. O, dobrý. Pardubáku, spolužák ze školy, je to Dynamák, tak to je super. Tak to je borec. Přesně tak, Jardo. Dneska by to mohl být šťastný den, ale vím, že ty hry jsou dobří. To nebude jen tak lehký zápas. Oj. Shit. Oh, shit, chrtek. To je masakr teďka. To je teď masakr. A to bylo s faulem. Do prdě. Dneska je to na Auto TV Sport, tak budu muset nějak vyřešit stopáče, to nepůjde na full screen. Aha, to jsem nevěděl. Já to vždycky přiblížím kolečkem. Jirko. Já to přiblížím, ale není to ono, že jo, no. Jo, počkej, tak to není z Tip Sportu, tak to asi nebudu moc komentovat, to je blbý. Aha, tak to nic, tak dneska asi nebudu teda komentovat. Takže tam si člověk nemůže nastavit levý a pravý kanál. A máme tu oslabení. Pardubice jdou dopředu, i když jsou v oslabení. Škoda téhle přihrávky, která padla vedle. Kacetl teď zachránil situaci. A Pardubice byly úspěšnější na vhazování. Pojď, sejmi ho, Mikuš, dej mu čočku. Tak to bylo nepříjemné. A už konec přesilovky a jdeme dopředu, Látal. Látalovo.
Látový pokus nebyl vůbec špatný. A nic. Tigři jsou dobří, snad 3 body budou. Čau Lopato, zdravím, no dneska už by to jako mohlo. Zatím Pardubice vedou 1-0. Tak uvidíme, jak to bude v reálu, třeba to bude podobné. Joj. O, to není dobrý. Co to bylo? Za vyhození, kdo to vyhodil? Haha, dostal dozad čočku. Ojojoj, musil, pozor na něj, pozor, ať to neskusil, aby to neskusil. Mandát. Pěkně vypíchl puk. Husal s mandátem, jdou dopředu. Mandát, to byla střela, jako z děla. Tak to bylo dost dobrý. Jen to míření bylo trošku špatný. Ojojoj, to byla dobrá střela. Ok. O, Švarc chytá. Nádherná střela. Barulín se ti nelíbí, jo? No, jako, snad si zvykne. Snad to chytání bude dobrý. Zas to není spam, člověče, Titáne, když to nejsou zprávy jako za sebou. Takhle najednou to může. Víš co, jako... No zbývá ani ne 10 minut zápasu. Alatal se teď uvolňuje a jde dopředu. Pozor, 2-1 situace. Jak to vrčí, je to gól, je to gól, dámy a pánové, je to 2-0. Pardubice zvyšují stav utkání po krásné akci. Kratochvíl a krásná akce 2-1, tak pojďme se podívat ještě jednou. Jak se to událo, Alatal jel dopředu. Nakonec Kratochvíl pomohl, protože Látal tam měl problémy. Podívej se na to, Švart. Ano, Látal to tam krásně dal. Pardubice vedou 2-0, tak to jsou zvědavě, jak to dopadne. Zbývá 10 minut do konce utkání. Maroš. Je, to je blbý. Oh, tyjo, ten puk se odrazil tak dobře, že to málem skončilo nebezpečím, ohrožením. A pozor. To je faul. No. Je tu přesilovka, Liberec si zahraje přesilovku. Pozor na to, může se cokoliv stát. No tak sejmi ho, neboj se ho. Kace to pěkně. Spolupracuje Pavlovič. Mimo. A Pavlovič zachytil puk. Posílá na Zdráhala. Tam nikdo nebyl. To nevadí, to teď vůbec nevadí. Je, pozor, špatný hráč, přejel offside, je to dobrý. Dneska by to mohlo být večer, přesně tak. Byl by to super, Schmidt.
A pozor na dorážku, teď tam mohla být. A dopadlo to dobře. A Pardubice můžou vyrazit dopředu, kousal. Harju. Je, kde nechal puk? Někde za sebou. A pozor, situace 2-3 na jednoho. A není to gól, není, není. Krysák mě tam zahákoval. Beran střílí, nic z toho nebude, ale. Minuta do konce, pozor. Liberec odvolává golmana. Naroš střílí. Mikuš. Mikuš posílá Kotouš dopředu. Tibor. Tibor střílí. Ne, mí prázdnou bránu, to je vůl. A oh, ty dostal čočku, pozor. Nápor nekončí. Zachar, Mikuš. Mikuš pěkně brání, Chrtek střílí, pozor, tečovaná střela, Kac se to teď pokryl, Pavlovič je u Kotouče, posílá po mantinelu, zpátky dopředu na Kindla, ten je ale obklopený libereckými tygry, ale nakonec se uvolňuje, jde dopředu, střílí a ní taky prázdnou bránu, to je ale vůbec, a nedělám si srandu. Pojďme lidi, pojďme ještě jednou. Sejmi ho, už jenom pár vteřin do konce. Prosím, Chrtek střílí, nebezpečná střela, ale konec, Mikuš vyhazuje, Pardubice zvítězili, 2-0 v utkání proti Liberci, Liberec je poražený. Já vám děkuji, že jste se dívali, hoďte like a odběr pro více videí, hoďte follow na Twitchi, protože právě jste viděli záznam ze Twitche. Já se na vás budu těšit dneska na zápase živým. Tak se mějte a zatím čus, no jinak. Facebook mám, kolik mi je, ano přesně, a aby to šlo, tak i večer. Tak se uvidíme večer, tak zatím a čau, čau Olofe, vyhráli jsme konečně.